Ahoj všichni, moc vás vítám u nového vlogu z Polska. Úvod k tomuto vlogu byl velmi divný a velmi dlouhý, takže jsem vám jsem nechtěl dávat, nechtěl jsem vám ním trápit. Takže tady máte úvod nový pana editovacího Franty. A vítám vás u vlogu z Polska, z polských Tater a teď si ještě užijte pár záběrů cesty přes Slovensko. Hello guys, zdravím vás z našeho krásného polského pokojíku a jdu vám ukázat room tour. Takže tady je takto chodbička pokojová, tady je postel, je to opravdu moc hezké, strašně pěkné nasvícení. A tady mám takovýto balkonek s výhledíkem do lesu, takže proto máme teďka v tom pokoji takovou jakože lehkou tmu. Ale tam, takhle úplně vzadu, tak tam přece jenom něco vidět jde. A celkově ale to zakopané je úplně mega krásné, jakože jenom teďka, jak jsme tím projížděli, tak je to úplně nádherné. A ještě vám ukážu naší koupelnu, tam jsem ani ještě nebyl. Vypadá takto, tady mám takto sprchu a yes, moc krásné to tu je. Takže já jsem pozvu, až, nevím, se tady nějak s tím seznámíme. A dneska máme nějakou zaplacenou, myslím, asijskou večeři, jakože bufetovou. Takže na to se mega těším a to vám určitě ukážu. Takže jsme na té večeři a týdlo tady vypadají úplně totálně skvěle. A já jsem si dal takovouto, měla by to nějaká kukuřicová polívka. Mají tam i normální jídla, nejenom asijské. Takže já si dám tady polívečku s krutonkama, hezky pěkně, mňamí. Takže došli jsme do tady našeho hotelového, reálně je to akvapark, OK, je to celkem crazy a je extrémně černo, jakože doufám, že se tady na nás nežene nějaká pohroma velká, ale asi si budeme dát věci dovnitř a budeme se tady okoupat. Takže krásné, dobré ráno. Já jdu momentálně na snídaní, jdu bez mamky, protože mamka ještě nemá hlad a chce si ještě pak přes snídaní jít zaplavat, takže jdu bez ní a moc se těším. Takže lidičkové, mamka už se taky nasnídala, už je něco po 11. A my teďka jdeme do centra se tady podívat nějaké možná lehce nákupy, udělalo se hezky, sice je furt asi 17 stupňů, ale dá se to zvládnout, takže úplně super. Takže lidičkové, zabloudili jsme do TK Maxu a je to tady totálně boží, totálně obří a naprosto to miluju. Miluju TK Max, jo, a u nás ho nemají, takže si tady jdu užít. A mamka si koupila i nějaké sérum, nebo vybrala. A já se jdu tady podívat do mužského oblečení. Co musím uznat, tak je tady strašně moc lidí, jakože všude je tady fakt hodně lidí. Ale tady je to cute, tady teďka si jdeme sednout do nějaké restaurace, protože mamka chce drinčík, já se vás taky něco dám. Nejdřív jsme si jenom takto sedli na pití a potom jsme si ještě teda zašli do restaurace, do takového obchodáku. A já jsem si dal takovou tu výbornou pizzu, mamka si dala salát, měl jsem takovýto nádherný výhled. A potom, jak jsme se vrátili už na náš hotel, tak jsme ještě samozřejmě museli využít našeho akvaparku hotelového.
je mi líto, že to musím udělat, ale nechci přijít do mobil, takže si vás jdu dát do skřínky, anebo můj mobil. A jdu se tady užít, jdu na tobogány. Když už tento skoro celý vlog natáčím na mobil, tak budu natáčet na mobil i dál. Chtěl jsem si koupit něco sladkého na pití, ale koupil jsem si nějaký úplný hnus. Takže jdu ještě jednou do obchodu, protože to máme úplný kousíček. A pak se asi napapkám a dneska budeme už asi jen tak chillovat. Soucítím se mega vtipně, jak tam jdu ještě s těma mokrýma vlasama z toho akvaparku. Já jsem zapomněl, že jakoby recepce je v 0. Cute. Zase procházím tady tímto mostem, protože ta žabka je přesně tam. Jupí. Takže já nevím, proč vám nikdy nenatáčím vždycky vnitřek těch obchodů. Páně, zase tady nějakou vodu, mělo by to být dračí ovoce a možná nějaké hrozné, o tom nějaká tenistka, takže snad to bude dobrý. Já jsem měl už, myslím, minule, jak jsem byl v Polsku, od tady tohoto ještě nějaké jiné pití a bylo to actually celkem dobré, takže věřím, že by to mohlo být dobré, protože miluji dračí ovoce, takže tak, jdu na hotel. You know what, guys, já jsem se rozhodl, že vám udělám taste test, takže let's make a taste test. Je to dobrý, voní to dobře, jako na to v pohodě, takže minimálně 100 000 krát líp, než to jsem si koupil předtím, takže nice. Hello guys, zdravím vás z našeho pokoje, máme tady další den, my už jsme po snídani, jsem tomu, že jsem si nevykazal včera, tak jsem si říkal, že by to bylo moc boring. Každopádně, dneska se jdeme podívat k jezeru Morské oko. Bylo to trošku složité, nakonec se mamka zeptala tady pana recepčního, ten nám poradil, že tam máme jet autobusem, nějakým, co tady jede z nějaké stanice, protože jsme tam chtěli zaparkovat, ale ty parkovací místa už byly plné, protože jsme to nezabukovali třeba jako hodně dopředu. A tak, a potom možná ještě pojedeme nebo asi určitě ještě potom pojedeme do papouškovského domu, prostě, nebo ne papouškovského, prostě do domu, kde je strašně moc papoušků a je to prý nějaká největší papouškárna tady jakože v okolí, I guess. Takže to bude nice a vezmu vás s sebou, vezmu si kameru, všechno vám to natočím a my vyrážíme, nebo za chviličku asi vyrážíme. Takže vyjeli jsme sem autobusem, který stál 15 zlotých. Na tomto jsme původně měli jet, ale já jsem se rozhodl, že to není až tak daleko a že chci jít pěšky, takže jdeme pěšky. Cute. A je to tady moc krásné, ty hory. Samozřejmě tam nebylo až tak hrozné, jak to teďka tady vykresluju, jo. Samozřejmě se nám tam moc líbilo, ty hory byly nádherné, ty panorámata, všechno. Ale ty lidi, já samozřejmě chápu, že se na to chtěli jít podívat taky, ale doporučuju tam prostě jít tak nějak jako mimo sezónu, i když možná ono to tam bude celoročně zaplněné, nevím, ale doporučuju tam jít nějak mimo sezónu, nebo
celkově to Zakopané navštívit nějak mimo sezónu, protože my jsme tam byli v sezóně a všude tam bylo lidí jako nakaděných a tak, to bych vám jenom doporučil a když tak, pokud tam pojedete takto v sezóně, tak na toto buďte připravení. Takže po velmi skvělém jídle jsme se ještě rozhodli, že si tady zajedeme do papouškárny. I guess, já nevím. A mělo by tady být prostě exotičtí papoušci. Takže uvidíme. A toto jsou poslední záběry z tohoto vlogu, co mám. Pak už jsme vlastně ten den jenom šli využít ještě našeho akvaparku hotelového, našeho wellnesska. A další den už jsme se akorát nasnídali. A vzhledem k tomu, že všude bylo zavřeno, tak jsme se ani nestavovali v žádném obchodě nebo něco takového. A jeli jsme domů. Takže já se s vámi pro tento vlog už rozloučím. Doufám, že se vám líbil. A pokud mě chcete i nadále sledovat, nadále vidět, kdy já vydávám videa, tak mě můžete odebírat, můžete mi dát like na toto video, to mě taky moc podpoří. A můžete mi taky napsat komentář, budu za to moc rád. A my se uvidíme u dalšího videa, zatím čauky.